Vítám vás u dalšího dílu mýho Let's Play na hru Warcraft 3 Reforged. Já jsem Jetfix, myslím, že je to 7. díl, jestli se nepletu. A my se podíváme na nemrtvý. Ty ve mně furt přijde, že jsou ty zvuky na hlas, ale když se podíváte na zvuky, tak já mám tak strašně snížený, až to není hezký. Ok, tohle je asi lepší. At last. Your pain shall be legendary. Jo, můžu sbírat. Ty vole, nejhorší, že tyhle ty debílci můžou zničit ty vaše jednotky. Těm ghoulům to úplně ubral, já jsem si říkal úplně do píči, co se to kurva děje, vole, a najednou. Popkejte. Okej. Arthas, stop this madness before it's too late. Stand aside, brother. I've come to collect some old bones, and I don't wish to be disturbed. Tak, nádhera. Tread lightly. No, parádička, to je ono. Finally. Už to můžeme naběhnout samozřejmě. Možná mi to nebude ubírat tentokrát. Now, Frostmourne. Frostmourne hungers. Ah, at last. For the Lich King. Kámo, ty vole, co to je, kurva? Ty vole, mě to úplně zabíjí ty moje enemy, ty vole, to, teda ty moje jednotky. Ty is this bullshit. O kámo, ne, tak ty jsi mrtvá. Oh nice. Možná, že to nebylo ono. Možná, že to byla tahle ta věž, ale spíš ne. Už tak tvrdil. Všichni papkáte? Dobré je to. Ničíme. No vole, to bych se posral, fakt že jo. Frostmourne hungers. No ale nevím, jak to mám udělat, aby oni nestříleli, když tam mám jednotky, to je prostě úplně retardovaný. Jakože já vím, že to dřív ubíralo, ale ani zdaleka bych neřekl, že tolik. That we ever called you brother. I knew it was a mistake to accept a spoiled prince into our order. You've made a mockery of the Silver Hand. Finally. Nestíhám. No one orders me around. What is it now? No one orders me around. Dobrý, neubírej mi, tak to prostě zvládnem. What is it now? No one orders me around.
Frostborn hungers. To nebylo úplně ideální. Ale zatím jsme slabí totiž jak čajíčky, tady čajíčky, co děláš, vole, kámo? You sure? What the fuck? Teď budeš jako chodit s tím dřevem, jo? Ty vole, no ta jedna. To možná ztratí hned jak... at last. Finally. Jako docela hustě mě to zabilo skoro, no, ty ghouly, no nevadí. No taky nemusíme dělat zdržovačka. My chceme kosti. Come along now, necromancer. The powers that you once served have need of you again. Told you, my death would mean little. What the? Am I hearing ghosts now? It is I, Kel'Thuzad. I was right about you, Prince Arthas. It took you long enough. These remains are badly decomposed. They will never survive the trip to Quel'Thalas. Quel'Thalas? Yes. Only the energies of the High Elves Sunwell can bring Kel'Thuzad back to life. Then what must be done? You must steal a very special urn from the Paladin's keeping. Place the necromancer's remains within it, and he will be well protected for the journey. As you wish. My life for Nazul. My fate is sealed. Ty vole, tohle nebude jednoduchý, bych řekl, ale tohle bude naopak dost těžký. The undead must haunt the gold mine before the acolytes can begin harvesting gold. Thy will be done. What is it now? This is more like it. Já je radši pošlu sem, protože tady by byli na ráně. When undead structures are summoned, buildings can only be summoned onto blight, with the exception of the necropolis. No jo, tak. What is it now? Finally. This is more like it. Frostmourne hungers. Finally. Čtyřka. Frostmourne hungers. This is more like it. Ush. Summoning is complete. When standing on blight, wounded undead units regenerate faster. I wish only summoning a graveyard will supply the undead army with fresh corpses. Yes, master. More gold is required. My fate is sealed. Yes, summoning master. Is complete. My fate is sealed. I bow to your summon will. Summon more ziggurats. My life for Nazul. Yes, master. Nemrtví mají několik výhod. Jedna výhoda je, že jeden summoner může postavit několik budov, což je super výhoda, to je neskutečná pomoc. Nemusíte si vlastně dávat pryč ty goldy. A za druhý, jejich obranné věže jsou v podstatě ziguraty, takže nemusíte stavit další věže. Což je další prostě obrovská výpomoc, takže to je prostě úplně... Je to fakt super, no. Jako za nemrtvý se hraje fakt docela cool. Summoning is complete,
Yes, ghouls master. Harvest lumber for the undead army. To by mohlo prozatím stačit. Summoning is complete. Už se na tom pracuje, na těch ziguratech, nebojte se. Summoning is complete. Nevím, jak na mě budou útočit, takže si to radši představím. Tak tež hlavní budova střílí, což je vlastně lidi nestřílej, elfové taky nestřílej a orkové taky ne. Že to je taky další výhoda, jak svině, to je úplně. More gold is required. Summoning is complete. To bylo Fast and Furious. No one orders me around. Upgrade complete. Finally. Upgrade complete? Jsem upgradenul. Jo, tohle už je hotový. Nice. Si myslím, že tu jednu už bych možná mohl rýpnout. Já si myslím, že ještě nemám na nekromancery. Ne, ale tady budu moc dělat ty... tady budu moc dělat... padě, myslím. Přemýšlím si poslat ještě jeden ten ziggurat, ale asi jo. My fate is sealed. Speak, fool. Frostmourne hungers. Mhm. This is more like upgrade it. Upgrade complete. Finally. Na nás útok. Run! Frostmourne hungers. Use this! This is more like it. Vy určitě běžte pryč. A zbytek. Speak, fool. Frostmourne hungers. This is more like it. Tak. To došlo docela dobře, vyšlo. Já si, jestli se nepletu, poslední Ater, a musím vám říct, že je to teda pěkný průser, protože jestli se nepletu, tak ten Ater byl vždycky hrozný zmrt a problém. Ještě bych je měl nechat napapkat. Už jsme tak u toho. Taky nevím, jestli je úplně nejlepší tam posílat všechny čtyři idioty. Čekat, já nedělám furt zlato, sakra. Nevadí, vrk se. Pustíme tohle asi. No one orders me around. Takže jsme full. Takže mohem jít. Like what is it now? Frostmourne hungers. At last. Upgrade complete. Vile betrayer. You are not fit enough to even carry your father's name. Why Uther ever vouched for you is beyond me. You've stripped him of his honor by casting yours to the winds. You deserve a gruesome death, boy. Research complete. Finally. This is more like it. At last. Okay. Zkuste spíš chvilku neutočit, protože vole, vy jste spíš fakt přítěž, ty vole, než pomoc pro tu armádu. To je úplně neuvěřitelný, ty krávo. Vůbec nevím, co s tím mám dělat so far. To je jedno kde. Ty vole, tady je cesta. Sure. Thy will be done. Já nebudu moc zatím dělat padže, já budu totiž moc dělat teďkon tyhle ty buzeranty, vole, který vole útočí na všechny. Research complete, ale máme všechno. Silnější už nebudeme a udělat to jenom s těma jednotkama je docela průser. Kolik, ježiš, ona, ty vole, zrovna přišel útok, you sure?
Ran? No, tak jedno mi umře asi. Možná ne. No, Ran. Dobrý. Teď na nás zrovna půjde útok. Já jsem si říkal, že jich je tam nějak moc najednou. Úplně WTF. Strašně velký jednotky, jo, nedělej, pojďte sem. Kurva, vole. Zrovna teď. Zničili to aspoň asi těžko, co? Nejsem úplně jistý, že to dáme. Tohle není dobrý. Kurva. OK, tak dost. Přestávám healovat týpky. Ty si můžu klidně healovat sami, když tak k tomu přijde. No, mám manu. Jakože vůbec. Aha. OK, no, to nevyšlo úplně. Já si přestal a šel jsem, co? Tread lightly. No one orders me around. Ty vole. My life for Nazul. Už to healnu? OK. Cool. I wish only to serve. Hodně, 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 potřebuji jich mrdu, aby jsme to dali. Zase půjde určitě někdy ten modrý útok, vole, jak jinak. No, máme tohle, ale to teď máme 4, ty vole, jestli nestačí 4, tak nevím, kolik jich potřebuji. Ale nech si doplň tu mánu, ty vocasy. Ty vole, co pak je to za náma? No one orders me around. Tak jste ready, takže pojďte. Jsem to říkal, že se nám přijdou. No neříkal jsem to. Jeden mi umřel, to není tak zlý, actually. Takže to máme za sebou útok, to je dobrý. Chcete mi říct, že se tam nedostanu? No já si myslím, kurva. Tyvo, vlastně takhle by to šlo. Takhle to budu tankovat. Tyvo, takhle jsem se to měl naučit předtím. Ježiš, proč to mě... Ježiš, co, tak jdi pryč. Vůbec nemám žádný itemy na tom Arthasovi, že jo? By byl silnější, to mi sere. Jako kvůli 50 goldům se mi to nevyplatí, vole, jestli tady nedropne nějaký item, vole, nějaký klávy, vole, plus 12 útok. Tak kurva. Že čím dál půjdeme, tak tím vyšší budou paladinové, a čím vyšší paladinové, tak tím víc my budeme dostávat na prdel, vole. A hlavně Arthas už máme na maximum level, cože? To nejde jako na 4? To nejde jako na 4? To si děláte prdel, ne? To přece není možný.
The undead have returned. Frostmourne hungers. Ah, at last. Ty vole, já to potřebuji vejš. Teď to mám udělat s Arthasem na trojice. Frostmourne hungers. Ooh. Oh. This is more like it. I must feast on souls. Speak, fool. A ty se odportíš, nebo co? I grow tired of waiting. To je jako všechno? This is more like it. To je super, ty vole, dík. Výrazná pomoc. Úplně si říkám, co bych bez té pomoci dělal, ty pičo, vole. Ok, to asi nebude problém. Tak to je fakt bohovně, já nemám žádný itemy, nic prostě, že jo. Kurva, na tu hard to bude úplně, to bude na dlouho. Už jsou zase tady ty buzerenti. No dobra, tentokrát musí dostat na plácáno, jak svině. Však to říkám, kurva. Jedna, dva. Tread lightly. Frostmourne hungers. Jo, ty jsi sám? Tak to je Gucci. Summoning is complete. Speak, fool. Tread lightly. You will know endless torment. Tak to nejhorší. Ty vole, zase, to samý. Přece nemůžete takhle dělat. Musí kvůli tomu play toho manu, actually. For the Lich King. Finally. No one orders me around. To je skutečný. Last. Tread lightly. Now, Frostmourne. Finally. Frostmourne hungers. Vole, kolik jich, ježiš, to už zase jde ten útok, vole. No se zase spojili ty kriplové. Budu snažit prostě střílet tak nějak nejvíc do dálky. Nevadí, protože máme další. Další ještě uděláme, máme spoustu goldíku. Jo, moc nás nepřežilo, co si budem. Frostmourne hungers. Finally. Save us. Faithless coward.
Speak, fool. What is it now? Light have mercy on you. Your betrayal has broken Uther's heart, boy. He would have given his life for yours in a second. And this is how you repay his loyalty? Finally. I'll make sure you suffer. Speak, fool. Never no hero, no peachy. No one orders me around. Frostborn hungers. Kolik máš ty many? Jo, ještě nějakou má, no? Ona je, že ne. Já už nemám, piči. Kde je ten ten? Jo, tady já jsem úplně neviděl, ty vole, what the fuck. This is more like it. Ne, oni to dělo zabili, nevadí. Vím, že půjdu teď do útoku zase, jestli půjdu na útok, tak jsme zase v řiti pěkně. Doufám, že nám manu naští, to by bylo docela nemilé. Oh nice, to je ončo. Hned ten damage bude líp vidět určitě. Umřel nakonec, jo. Možná potřeba dvě krypty, ale na to srát. Krása. Druhý paladin mrtvej. Zko to, že ten Arthas už teďko nemá tu nezranitelnost, je tak strašně špatný prostě. To nechápu, jak by si to mohl vůbec vybrat, protože ty vole, nezranitelnost byla tak strašně OP, že jo. Aha, tak ne. I tebe, kámo. What is it now? This is more like it. No one orders me around. Dobrý. Na něm ať se klidně vymlátí takhle. Papkáte, papkáte. Všichni, ať už to nemůžu udělat. No, ten poslední bude problém, vole, to je Ater, vole, že to je debílek, vole, to je strašný. Bude mít takovou armu proti tomu.
shall be legendary. What is it now? Frostborn hungers. You will know endless torment. Finally. It's... Okay. Frostborn hungers. Your father ruled this land for 70 years, and you've ground into dust in a matter of days. Very dramatic, Uther. Give me the urn, and I'll make sure you die quickly. The urn holds your father's ashes, Arthas. What, were you hoping to piss on them one last time before you left his kingdom to rot? I didn't know what it held. Nor does it matter. I'll take what I came for one way or another. Okay. Teď zapnu tu auru, takže dobrý, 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 dobrý. A musíme vydržet 45 minut, ale tohle to zase by mohlo jít. Ok, ok, teď healnul někoho jiný, teď healnul, tady buzerant, tak jinak to máš cooldown, ty čuráku. Zabít. Kámo, tak ty nebudeš mít manu na nic, vole. Ti říkám, ty čuráku. Vole, běda ti. Pojď. Nice. No, to nemá cenu, zabijte rytíře. Dobrý, taky už mi dochází mana. Ty vole, to možná bude lehčí, než jsem čekal, kurva. Ty čupko. Do něj, do zmrda. Ok, to je dobrý, to je dobrý. Jo, myslím, že bych to měl, ty vole, to je hrozný, trojka proti desíce, já ho nemůžu ještě vylepšit. Jeďte pryč, kurva. Nechte se od něj Kámo. Chápu, že jsi nasranej a tak, ale... Ty vole, já dostávám přes držku. Dobrý. Manu, kolik to stojí, již ono healnul. Já vás prca. OK. I didn't expect this. Pojď zpátky. Takže. Ještě si to bude rychlý. Hele, zrovna použil healovací poťák, vole, nemůžu ho mít znova, doufám. Myslím si, že tohle toho se bát úplně nemusím, že by na mě zautočili. Goldmine. No, to je nějaký bugnutý, vole. Víc dělat těch buzerantů nepotřebuji, já mám pocit, že už teď jich mám moc, možná. Co bych měl udělat, je asi spíš, vole, to, že si udělám takhle druhou kryptu. Protože to je důležitý. A. Ještě zigurátek jeden. No, ten Arthas bude rychlej. To trojka zatím jenom. Only to serve. My fate is sealed. Ready? No, já už tam vyrazím zpátky, než ještě neudělat pořád nějak. Uvolo, odkud nosíte to dřevo, hoši? To fuck. Co je tady, by the way? To jsem přišel. What is it now? Čekat, ne. This is more like it. Summoning is complete. Tak. Na něm. Takhle. Takhle. A jedem. Tak. Tread lightly. Frostmourne hungers. Finally. At last. Ještě mi Ater. Tak bude full HP, bude tam mít nějaké jednotky. Jo, tady, on je tady, hovno! Oni to mají buglí.
Ježíš, on zůstane tady, no tak to si děláte prdel, ale ze mě, že jo? No to ne. To je docela dobrý halus. To jako by se nemělo stát, že on by se měl vrátit na to svoje pozici, aby to prostě, aby to takhle nemohl, abych to takhle nemohl abusovat, nemůžu ho náhodou takhle navést, až jako třeba pod svoje turety, ne. Tak a teď ho zrej. Teď ho musíme zrejpit. Už to bude končit brzo, jo. Když si zapne zlatý šílek, budu nasranej. Yes. Tak tohle to bylo lehčí, než jsem čekal tamhle tam, já jsem si ji pamatoval úplně těžko. Ale nepoužil třeba ani jednou to poživení, jednotek a takhle. To je byl prasráč, no, teď už Arthas. Jo, jo. I když za to nemůže, jakoby, no. Já nevím. Myslím si, že za to nemůže minimálně. Ty vole, ale zabili mi jich hodně, to vypadá, nebo jsem si jich zabil hodně já sám, vole. Tím. Excellent work. Now your journey to Quel'Thalas can begin. Tell him nothing. Only you can hear me. The Dreadlords cannot be trusted. They are the Lich King's jailers. I will tell you all when I walk this world again. Pondyňu, máme 35 minut, což je špatný, tyhle zase jedna mise, tyhle 35 minut, to prdele. Myslím, že jsem tuhle tu mise mohl udělat mnohem rychle, že bych hned za začátku postavil ty dvě kopky a takhle. Já jsem si hlavně, a já jsem měl hlavně celou dobu pocit, že to je těžší, než to je, actually, takže jsem byl úplně nechci se s ním zase mrdat hodinu. Proceeding as planned, Tychondrius? Lord Archimon demands a report on the Scourge. The Lich King's young Death Knight has been performing well. Almost too well. I begin to wonder if Nazul has ulterior motives for his new champion. The human means nothing in the long run. Ne'zur wouldn't dare undermine our efforts now. Our only concern is that the Scourge accomplishes what it was created to do. Archimon will have all our heads if we do not keep control of this situation. Believe me, brother. Neither the Lich King nor his undead lackeys will jeopardize the Legion's return. See that they do not. Lord Archimon has little patience for failure. Into the realm of Eternal. Ah, the wondrous Eternal Quel'Thalas. I haven't been here since I was a boy. Be wary. The elves likely wait in ambush. The frail elves do not concern me, Necromancer. Our forces are strengthened with every foe we slay. Don't be too overconfident, Death Knight. The elves must not be taken lightly. We shall see. Bring forth the prisoner. Where is the entrance to your land, elf? You will never enter Quel'Thalas, fallen prince.
The woods themselves protect our borders, and the enchanted elf gates protect our capital. Your precious gates will not stop me any more than these trees, little elf. Bring up the meat wagons. We'll make our own entrance. The energies of this place are strong. Kill the elves, level their structures. This location is perfect for your base. It'll be a pleasure. The undead are advancing. Alert the sentries. Krása. Nicméně, jak už určitě víte, tady to my ukončíme. Takže... díky za to, že jste se dívali, každý like odběr, i když ty vole ne, já to postavím spíš tady, omlouvám se. Nechci postavit ten nekropolis někdy, kde bude, jakoby, kde bude střílet, že? Takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěším, já za ní moc děkuji, pod videem uvidíte ještě můj Facebook a my se příště uvidíme přímo v této misi, takže jo, díky, mějte se a čau.